Tak zdravím lidi, já vás vítám u... Ne, pardon, vypadlo mi to. Já vás ještě jenom vítám teda u pokračování Let's Play na hru Soft Video Game. Abych řekl, že minule jsem zažil shocking, neboli vlastně včera. A... Opravdu, jako radši bych si zahrál jakoukoliv amneziu než tohleto, jo? Ježišmarja, mě nefunguje myš. Momentík? Ne. Jo? Ne. What the fuck? Mně nefunguje myš! Nebo to nejde. Počkej, teď jsem se otáčel normálně. Hej, mě se snížilo nějak... Momentík, lidi. Ne? Tak to bylo frapsem? Vypil jsem a zapl jsem fraps a šlo to. Takže jdeme ještě jednou na to Happy Meala. Zkusíme ho ještě jednou dát. A zkusíme se teda trošku pohnout dál, ale lidi, já mu fakt nic neslibuju. Protože ty vole, no to je fakt... psych. Naser si, vole. Můžu to s ním nic neudělat. Už tady nejsou dva. Počkej, bych ho chtěl nějak přilákat. No. Ajajaj, pojď. Porně, ještě. Majzni ho. Ještě. Porně. Ne. Pas, neskodnit. Neškodit, vole, dám mrtvolu, pes. Ty vole, já si... Já se posil, je tady ještě nějaký? Může tady ještě někdo není. Já ten zvuk tady je, já se posilu. Seru. Oh my god. Pojistka sebrat. Přepl jsem rozvadič. Jo, to je voda. To prdele. Toto jsem posral, ale. Protože já jsem si... Ne. Protože já jsem si teď právě potřeboval pojistku. A to mě mohlo napadnout, že tam to, že tam poteče voda. No nic, s tím už nic nedělám. OK, tak jdeme dál. Tady bacha na to skoro past. Tady je další. Ne, to můžu vůbec neškodit. OK. Právě jsem udělal na YouTubečko gratulační video, ajajaj. Takže ještě momentík, teda, aha, jo, super. Tohle taky mám rád, úplně zbožňuju to. A úplně nejlepší tohle to je na čas. My getting. Ne? Zpátky. Takhle. Teď jako jak, vole. Děláš si prdy? A je mají kamára. Vůbec mi to nejde teď. Čekej. Jak já to mám propojit, ty vole. Čekej, hovno. Do prdele. Shitting myš. Čekej. Takhle. Oh my god. Takhle? Tím si nepomůžu, ty vole. Lidi, momentík a cuksun, momentík. No, takže asi po třech minutách, čtyř, že to pořád nemůžu dát, takže ještě moment, lidi. No, tak možná už jsem na to trošku kápnul, kdybych mohl otočit nějak... Možná tady to dlouhý by tam možná šlo, takhle? Ne. Ne, nevíde mi to. Já se zastřelím, tak moment. Jo, tak možná teď, když jsem to trošku pošteloval, tak by to možná mohlo jít už tady. Je moje myš nesmrděla. Yes! Já jsem zařval, pardon. Seber klíč od spalovny. Kde? Pomoc! Někdo jde? Ne, já se bojím, ty vole, já to vypínám. Klíč. Klíč. What? Ne! Kam mám jít? Dáš si prdel. Kam mám jít? Sebr to.
Jestli jsem? Oh my god! Ne, ne! Nedávám! Nestíhám! No, ty vole, ne! Ty vole! Jasně, to myslím. A znova a jebu to, vole. To se děláš špatně. No, dobrý. Zdrám! Nechci, au! To je ta psycho, kurvík! Zdrám! Run! Vole! Bacha, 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 bacha! Tak co bude? Dělej, vypadni! Dělej, já tady ta na mě zabije, vole, nedám! Vole, to nejde! Ještě 2 minuty, vole. Já se rozbrčím! Kudy? Kam mám jít? Au. Já ale nevím, kam mám jít, vole. Chápeš to? Tady mi to snad pomůže. Spalovna. Spalovna, vole. Kudy! Au. Bolelo. Oh, yes. Ty magore, vole. Spalovna. Ty vole, já mám sice jakože nejlepší zbraň ve hře. No dobrý, jo, jasný, pohoda. Mám sice jako nejlepší zbraň ve hře, ale ty vole. Jsem posraný, až to není pěkný. Zavři, za mnou někdo. Dost. Počkej, stříkačka. Nebo co to bylo? Berla, nechci. Ne, jo, počkej. Jo. Já jsem plný, ty vole, já sice mám úplně všechno. Oh shit, pičo. To je hnusná smrt. Au. Ty vole, já sice mám prostě úplně všechno v... Co? Na straž. Nikdy by mi rošel. Wow, tak tam nechci. Nasrát kuštěte, no to jo, to by byl debil, kdyby to byl change. Já sice jakože mám úplně všechny... Víte co, prostě všechno full, všechno plné, ale prostě ty vole. Ale prostě ty vole, tohle to je moc na mě. Zlatá trubka. Zlatá amnézia, ty vole. Vypáčit zámek, jo? Proč ne? Ještě zase tohleto. To jsem prostě zapomněl, jo. Ne, to nemůže být takhle, to musí být takhle, tohle to musí být takhle, yes. Ani o tom nevím, že jsem to dal, ale nevadí. Dobří! Ne! Ty debile, ty magore, ty ichtyle, ty tvoje, kde jsi? Ty vole, ne. Já jsem ztratil někde. Prdele! Já jsem nechal bejsbolku! Stříkačka, k čemu mi je stříkačka? No ty si kus vola, ty vole. Teď mám, dámy a pánové, stříkačku, ty vole, v ruce. Já nechal tu berlu, že je nechala tam v tom stole. Že jo? No či to se radši čenčnu za trubku už, ty vole. Ale moment. Že já ji nechal tady určitě stopro, že? Někdo jde? Ne, jsem větrach skurvený. Nic. Dokumenty. Jsem nový hlavní správce, blablabla. To si pak když tak přečtete na YouTubečku, stopněte si to, prostě já to nechci číst. Ty vole, teď musím najít to! Tu válku, vole. Kde je? Kde seš? Ty vole, to mi ani neříkej ani z prdele, vole. Kde mám svoji páku? Pálku! To je
nechci berlu, chápeš to? Kam jsi to hodil, ty vole? Kam jsi to hodil? Ne, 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 ne. Ne! Ne! To si děláš ze mě... Ty, kam jsi to hodil, ty demente, vole? Nechci! Nechci z můj páku! Ty vole, to je dement. Kam jsem to hodil? Ja! Yes! Oh my god, ty jsi zlato. Jdeme pryč! Jsem připraven na vše. Wow, nejsem připraven na vše. Ah! Pojďte, vole. Ty vole. My... Jdeme na to, co? Au. Tohle ne, tohle ne. Kde se tam zrty zmrde? Nebude zima teď. A mám potom. Ty vole, já se omlouvám, že jsem zařval, ale ty vole, já jsem fakt zařval. Tak já se vedu, to je tupá. Tady prostě... Tady ty týpci prostě, ty vole, se tady objeví a no problém prostě. Hoděj teleport, ani nevědí. Páčit zámek, ty vole. No já myslel, že jsem právě umřel, dámy a pánové, ty vole. Tady ta je horší šamnezi, to není možný. Je, možná, musím k tomu si, že kecám, ale nekecám. Pravdu, ty vole. Jako na tohle nejsem zvyklý. Ještě to tak na hovno ovládání prostě, jo. Že... Ajej. Že teda prostě... Ne, ne, ne. Tak pojď sem, dvojku. Tady vlastně musíte mačkat ty čísla podle toho... Tak oni tam jsou. Čekaj, tak já si teda jednu píchnu. To je feťák. Čekačka se zdraví. Páka sebra. Vybem si dvě, vole. Do každý ruky jednu bych si vzal a jel bych, vole. Jel bych! Já se poseru, poseru! Vole, kdybyste teď viděli, jak se klepu. Spalovna, vole. Trubka, ne? Ty vole, tady to budou šoky. No to ti do prdela, to ti do prdela. Viděli jste to, jak tam někdo šel? Po střepech, já jsem kokot. Ahoj, pořád jdu po střepech, pořád jsem kokot, vole. Fight! Vole, zabijte mě, vole. Já na tohle nemám, ne, ne. Ne, ne, nedávám. Spalovna, vole. Fotoaparát. Jo, já vím. Teď můžu dělat vlastně takhle fotky, ale to je na hovno. To je lepší ten zapalovač. Si myslím. Když tady je totální hovno. Jo, tady na mě vyběhne, vole, je... Háááá, dostanu infarkt. Jde moc tohle, ty vole. No, vole. No, to je úplně schválně udělaný takhle. Ha, ne, ne, ne. Ty vole. No do prdele, skurvený, zasraný, ty vole. Ty tak schválně udělaný tím, vole, že musím tím foťákem, vole. Čum na to, vole. No jasný. Pohoda. Najdi pravdu, vole, mi to píše. Ty debile. Já tady umřu. Jsem mrtvej.
Ty vole. Se vzdávám. Já nikam nechci jít. Co tam píše? To mi psalo taky, ne? Tohle ty vole. Co to je? Push and pull your waveform. No jasný, ty vole. Pohoda. Ne. Ty vole. Ty vole, já jsem úplně... To je hra. Co to můžu jako... To můžu nějak vzít? Přepravník, vole, to je sice moc krásný, ale... Ale co s ním, vole? Čekaj, já potřebuji jít tam. What the fuck, lagý, vole. Přepravník, a to jako co? No, vole, ten foťák je trpěn na hovno. Nic nenalezem, vole. Počkej. No tak, jasný. Jo. Okej, chápu. Chápu, ale bojím se. Píchni si tu drogu. Leč se. Pojď! A co kdo jsi? Nech tě bej! Vole, proč já jsem posranej? Ví to někdo? Kontrolní bod. Hele, ty vole, já to asi tady ukončím. Ukončím. Ukončuju. Ty vole, ne. To mě fakt zima, lidi, ale ty vole. Fakt sorry, ale to... Tohle to je moc. Bo já tady umřu. Postřepek, vole. Ne, lidi, já to tady... Ne, já to věděl! Dost! Ne, tohle ne. Ne. Proč, ty vole, ale... Chápete lidi, já ty videa zesvětlu, takže vy to možná vidíte, ale já to prostě nevidím. Já si prostě toho nevšimnu, je tak dementně skovaný. Já se mluvám, tohle to ne, já prostě ne. To zase zítra třeba nebo já nevím, ty vole, ale ne. No, čau lidi.